chtěl být. Nesmídám, nestačím, nestihnu to, nestačím, promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Víte, představovala jsem si takovou tichou a komorní hru. No ale to by nic nebylo, to se musí hrát groteskně. Dále Klára je tichá a zakřiknutá bytost. Ale co vás nemá, ta vaše Klára, tak to je vyložená sadistka. Tak hele, strana 37. A mluvíte než, vem tu knížku. Dobrý. Nemoč mě, Kláro! A přitom se bude svíjet na zemi a ona bude stát nad ním v hysterickém záchvatu. No, sama jste to tak napsala, ne? Ale tak jsem to nevyslela. Ale to je ta nejlepší scéna, vždyť bez ní by první akt neměl Abschluss. Máš Abschluss. Scéna je měšťanský pokoj. No dobře, ale musí tady být schody. A nebo balkon. Proč balkon? No, protože na něm bude stát Klára v momentě, kdy zvolá nikdy. Ten moment se musí vyzvednout, chápete? No. Tak aspoň 3 metry vysokost. A potom z něj ve třetím jednání veskočí včelák. Proboha, proč bys mě skákal? Protože tam máte poznámku. Padne do pokoje. Víte, to je jedno z nejsilnějších míst. Ale hlavně, ta vaše hra potřebuje trochu víc života. Nechtěla jste přece napsat konvenční utahaní, že ne? Ne, to se rozumí, že ne? No, tak jen klid, mistře. Vezmu to pevně do rukou. Přijďte na čtenou zkoušku. Tam nahoře, to znamená v divadelní hantýrce, kanceláře. Je to především účtárna, kde se vyplácejí gáže. Kterých ale nikdo nezbohatí. Nejvyšší instance divadelního organismu je takzvaná tajemná trojice. Ředitel, šéf činohry a dramaturg. Ředitel, tak to je osobnost, která je neustále se zlobí, vyřizuje veškeré nepříjemnosti, utírá slzy a hrdlí se o zvýšení gáže. Tvrdí, že všechno dělá jen pro umění. Šéf činohry, tak to je člověk, který neustále vystupuje na kalvárii a občas bývá i ukřižován. A dramaturg či lektor, tak to je osoba braná vážně jen od autorů. No, herec je právě považován za papírového suchara. Sídlí v zastrčeném pokojíku, kam přicházejí autoři, přinášejí čistě obsané kusy a dlouze o nich vyprávějí. Domnívají se bloudi, že hra je hotova. Šatny jsou v podstatě malé dírky. Je v ní buď hrozné horko, nebo naopak strašná zima. V dámské šatně je bez pochyby plno vůní, plno šeptaného ticha, ale taky plno nedůvěry. Sídlí zde tragédka, čili heroina hrající v kostýmu. První milovnice, čili hadrážka, neboť má nejvíce toalet. Pak taky šlechetná matka zvaná smrděnka. Naivka, čili mrcek, no a nesmějí chybět ani komorné, čili pičičandy. No, naopak v pánské šatně je cítit mastix, aby bylo čím přilepit vousy. Ale vládne zde bujará nálada plná šprýmů a vzpomínek. Sídlí zde tragéd, hrdinský milovník, veseloherní milovník, čili milanc, naturbuš, tělnatý bonviván, komik a různé charaktery. Dobře znám
Paní A nemůže dostat hlavní roli, protože současně má jinou hlavní roli. Tohle přece pro ní není. A co paní C? To nejde. Musíte zaměstnat slečna D. A pánové, chtěl bych na hlavní roli pana E. Ne, to nejde. Hlavní roli musí dostat pan G. Hlásil se o roli Hamleta, o kterou přišel a kterou dostal pan F. Pan E by mohl dostat tu 5. roli, ale on ji nevezme, protože se dožere, že chce 4. roli, která patří do jeho oboru. A kdo to tedy bude hrát? No pan K, není to sice jeho obor, ale no jak bych to řekl, on to přinese, ale tudíž nemůže hrát 7. roli. A kdo to tedy bude hrát? Pan H? Vyloučeno. Ten se musí šetřit, protože byl nakladem následkem jakéhosi konfliktu se šéfem činohy. Bože. Kéž by žil pan Mošna. Je to sice malá role, ale mě na ní záleží. Nelkejte, nějak to dopadne. Tu další roli telegrafního posla vám obsadíme dle vašeho přání. Vidíte, jak jsme vstřícní? Od této chvíle se rodí uvnitř dělání velmi mínění. Jednak těch jsou v té hře moc pěkné role, ale že jsou špatně obsazeny. Jednak, že tam jsou špatné role, se kterými se nedá vůbec nic dělat, kdyby si člověk dal nohu za krk. Když válí jazz,